Čau lidi, já vás vítám u dnešního videa z World of Tanks a jsem tady zase s Okolem. Ty vole. Ahoj. No. A tohle je naše druhé video z... No vlastně první. Takový. No druhý. No, dáme tomu druhý. A kam jedeme? Já nevím, já se budu točit na místě. No tak, se toč sám, já jedu. Tak já tě pustím. Já pojedu za tebou, jsi taková velká krabice. No, toto je naše druhé video a pokud jste neviděli náš... tak tlačit. Pokud jste neviděli naše první video úvod, tak se na ně podívejte. Hele, tam na kopečku. IS-8. Je moc vysoko, kašlu na něj, ale jedu tam. No. STIčko je tamhle, nalevo. A je tam ještě T30. Hnusný je to tam. Ano. My máme T50, T29, toho uděláme. Vem si toho Amila, toho AC Mil E. Au, dostal jsem ránu. Já jsem dostal taky od toho blbouna tamhle. Mě dal T34 a neubrám. Tak ale tohle mi ubere už. To je ten AC Milík, co to tam je, prostě hnusnej tank. A já tam teda nejedu, protože je jich tam nějak hodně a já fakt nevydržím. Já nevím, tady bude muset asi tohle vzdát, tamhle jsou 2 STIčka, no to si děláte legraci. No tak oni nás zatlačili hodně a dostávám od Artiny nabíječe mrtvý, no to je ještě lepší, to jsem musel slyšet zrovna. Já jsem tady úplně v pasti. Já nemůžu nic dělat, já můžu jenom koukat, tyjo. A můžu jim říkat ahoj. Dostávám jednu ránu za druhou, T30 si mě vychutnává. Mně se vychutnávají úplně všechny Artiny. GV Panther mě dodělal. Tohle bude rychlá bitva, rychlý video, Já takže... jsem od T30 dostal za 734, to je půlka mohli mých bychom si dát 2 bitvy rovnou do tohohle videa, protože tady to bude fakt krátký. Tak když máme... A STčko jsem neprostřelil ani. No. Tak se podívejte, kudy jede zbytek našeho týmu, jo? Nás tady nechali. Ano. Takže, jak si to rozhodneme? Zde, vpravo dole vidíte mapu. A zde byly 3 tanky nějak, nebo 4, teď nevím. A tady na druhé straně jich je kolik? To je prostě druhá část. Takže pohoda. No tak my si dáme ještě jednu bitvu. Protože tohle bylo fakt stalo za prd. A typy bereš, jo, okej. No můžeš si vzít co chceš, já mám typa jako druhou 8, já nemám vyšší tiery. Teď jo. Tak já si vezmu taky typa. A máme tady bitvu IS-8. No. Ano a zase logika hry. My máme s ST1, oni mají T30. Logík. A tak my máme zase IS-8, ani T54, no. O, ta T54 je dobrá. Tak. Rozhodl bych, že jedeme doprava. Máme Artinu? Máme. Jo. Jedeme doprava. Počkej chvilku. Tak pojedeme. Já jsem mu chtěl dělat skauta, ale pak jsem si uvědomil, že tam máme T50, to je přece jenom lepší obětovat a doufám, že aspoň mý skauti. Když už je to sem hodilo. Pokud... dobrý. Já myslel, že už máme tyho Artinu jako Poláka, no to by bylo hrozný. Tak máme SU14 a oni mají M12, že mají lepší Artinu. Takovou boost krabici, do který se každý trefí a ta M12 to je prostě má ohromný dělo. Po tomhle videu bych ještě šel na Minecraft a pak bych už já začal zítra nebo pozítří renderovat. Samozřejmě, že asi dneska vyjde už ten úvod. To je asi jistý. Protože to má jenom 5 minut, takže to tam hodím bez HDčka, protože to renderovat to nebudu. A je to stejně jenom úvod, takže ten ani nemá cenu.
Co ty myslíš? Nevím. Já vím, neházel bych to do HDčka. Zkusíme IS-8 před sebe. Samozřejmě, že toto video, který teď právě vidíte, který teď hrajeme živě, tak to bude v HDčku už určitě, protože je to vlastně druhý video. A teď mám krásný bug. Ale docela pěkný jako. ST1 je tamhle za tím kamenem a já ji vidím, jak furt teleportuje se dolů a nahoru. To nevadí, počkej, tamhle přijede něco, nám tam přijede, typ 59. Počkej, tamhle vidíme T34, to je za kopcem. A E75 a E75 dvě. Což bych nevyjížděl, protože jsou to devítky. Počkej, tamhle ještě z boku je T34. Ano, viděl jsem. No, žádá o pomoc, ale. Neměl tam jezdit. My tam nemůžeme jet. Jsme na to dost slabí a neustřílili bychom je. A Artina 1 proti nám je, takže musíme ho tam nechat, našeho přítele. Ne, budeme ho krejt, já jsem mu napsal, že to stáhne, ale když něco za ním pojede, tak budu. Napsal, že je pozdě. Ale stejně jde back. Nejde. Tak počkej. Já mu jedu pomoct, zůstaň tady. Já tam pojedu. Zůstaň tam a krej nás. Já tý IS-8 pomůžu. Hele, už tady, no to je 50, to je scout, ty brďo. Hej, jede za náma. Ale ta naše E75 se do nich vrhá. Tak bychom jí mohli pomoct. Pojď sem. Tak já tam... No! 648, to Barbara rána do tebe. Protože oni tam stojí a mířili na mě 3. Ta naše T50 není scout. Ten normální, chová se jako normální tank. Což je divné. Oh. Tebe... Bedna s municí poškozeno. Čistý průstřel, to proletělo i skrz ta. Počkej, a já tě budu krejt mým pancířem. Počkej, já si opravím pásy a... Neopravuj si pásy. Ne, já si opravím asi bednu s Tu si municí. oprav. Ať nabíjíš rychlejš a můžeš bojovat se mnou. Naše E75 to ale dobře hraje. No jo, ale tam jich je prostě hodně. Chtěl by to, aby to někdo objel. Tamhle AMX 50-120 dělá dobré. Někdo mě má v náměru, to není hezký. Ano, já už mám jenom 3... Já už jsem mrtvý. 652 Barbara ráno do tebe. Jsou tam 4 tanky vedle sebe. Já budu sledovat již tebe. Natáčíme nějak 7 minut, nebo 8, což je málo. No, musíte se spokojit s krátkýma videama z tanků, protože s těma tankama prostě bitva netrvá 15 minut, jako vždycky, jak je tady napsáno, ale prostě jednou vás zničí, nebo vy zničíte, takže nikdy netrvá 15 minut ta bitva. Ale oni začali couvat, já jdu z druhé strany tamhle tomu AMX 50-100. Jeď. Má poškozenou bednu s municí. Já se zaměřím zase na tebe. Martina. A omlouvám se také za lagy, kdybyste měli Fraps dělá divy dneska. Zkusím aspoň nasvítit ty art... Jo, my už nemáme. Artina Tlusťoch už nepřežila. Jdou obsazovat naší základnu. A teď, věď, nekouká na tebe. Už. Ne, furt na tebe nekouká. Ne, ale jedou... Ne, nekouká, jenom ta T34. Která ho tam... Jeď mu pomoct, pane. KV5. Odrazila se, to jsem chtěl slyšet. Prohráli jsme. Náš tým byl špatný na druhé straně. To už neodstřelím. 6%.
A asi dělo munice, to když těch zničí, to není vesel. No. Tohle by bylo asi pro to první video nebo druhý. To je už jedno, jak si to vezmete. Konec a loučím se s váma já a můj kolega. Čau čau.